Nemča se na to chystá tady na skok. Pojď do mí. Ahoj, pojď vězu do bazénu. Jsi normální, ale spočí. Lukáši, pojď. Janoši. Já jsem se asi rozhodovala malý, kdyby co mě nestrašíš. No, pojď. Skáne, vypět se nám kam. Víte, to nám dříve taky plavalo. Haseru. Rozlučte se s mým make-upem, on teďka jsem zombie, proto jsem si žádný nedala jako, že jo. Máme kameru, zdravíme, aj kamera. Zdravíme televizi kabátici z dnešní grilovačky, dneska to bylo... To je jako speciál hvězdné houpačky. Dneska jsme jeli ve velmi klidném stylu, akorát jsme se chtěli vykoupat, co jsme si splnili, jinak jsme jenom pekli maso, pili jsme Fantu, fakt jsme dneska nepili, to jako jsme... To jakože jsme nechtěli a... Doporučujeme marshmallow na grilu. Ano, to bylo fakt super. No a hvězdná houpačka, Domčo, co? Ty jedeš kam? Pozví diváky někam. Já vás zvu do Egypta. Ano, do Afriky letos. Ano. Hop! Ježišmarja! To byl Lukáš, ten